slyšíš? Ta voda na holení je ledová. Tak pojď dolů a ohřej si ji. Máš moc práce, se mi zdá. Moc. Já bych to udělal třikrát dokola. Až bych skončil, tak bych ještě hledal, kde se dá co dělat. Kdybys měl dělat polovinu toho, co tu dělám já, tak by tě našli večer mrtvýho, mezi smetím. Našli by, jo? Našli by. Určitě, jo? Zaručeně. Jen kdybych měl dělat polovičku. Stačilo by míň. No, tak by mě našli ve smeti. Zahrabanýho. No, mrtvýho. Jako chcíplou rybu. Od jak živa to říkám, aby jsme si to vyměnili, ale ty nechceš. Já bych ti ukázal, jakou tady máš sinekuru. Zatímco já chudák se v potu lopotím na poli. Dí, vezmi koně a posekej tu trávu. Nebude ti to trvat ani půl hodiny a venku bude ještě světlo. Trávník počká do zítřka. Proč nechceš, abych udělal se v domě zapotřebí? A proč nejdeš ty sekat trávník? Proč neděláš tohle, láš tohle, láš tohle? To je po mrtvici se na tebe dívat. Po mrtvici tě poslouchat. Mrtvice. Mrtvice. Mrtvice, jenom ti bejt na blízku. Já bych tě chtěla vidět, jak se v domě zapotřebí, jenom chtěla vidět. A co je v domě zapotřebí udělat? Řekla bys mi to? Nakrmit prase, nasypat slepici, dát jalovici, vynést hnůj, pak se musí želit, vařit, prát a nějaký šití tu je. Ha, šití. Tady vzadu na kalhotech mám jen jeden knoflík a tady vepředu mám taky jeden knoflík. Div, že nás sousedi kvůli těm knoflíkům nezačali pomlouvat. Jestli budeš dlouho ještě něco říkat, na mou duši, že půjdu tu trávu posekat a nechám tě tu, abych viděl, jak umíš domácí práce. Hele, vypadni. Vypadni. Tedy já ti ukážu, jak se dělají domácí práce. Ukážu. Dělá se s klidem, dělá se rychle a nežvaň se přitom, víš? Hele, vyvlaj. Vyvlaj, když chceš. A já ukážu celému slavýmu pohlaví, jak se dělají domácí práce. Uvaž si a dodělej, co tu ještě zbývá dodělat. Já jdu sekat trávu. Dej se do toho. A ukaž celému světu a svý ubohý ženě ty zázraky, kterých jsi schopnej, když máš na sobě zástěl. A já už si budu vědět rady. A nepouštěj sem Elis Lemingenovou, když tady nejsem, rozumíš? Jakou Elis Lemingenovou? Jakou Elis Lemingenovou? Tu Elis Lemingenovou, s kterou jsem tě včera nachytala, jak si s ní žvandal místo, aby si sekal trávu. Tu Elis Lemingenovou, která ti cpe do hlavy, že kdyby si trošku zhubnul kolem břicha, že bys byl jak kavalír. Tu Elis Lemingenovou, která tě poňouká, aby si dělal komické cvičení. Tu Elis Lemingenovou, která má na krku 50 a přitom ze sebe dělá 17letýho mrcka. A když jde sem, tak ukazuje prsa. A když jde ven, tak ukazuje zadek, aby nachytala mužský. To je ta Elis Lemingenová, o který mluvím. Já po Elis Lemingenový ani nevzdechnu. Já tě dobře viděla, když jsi myslel, že spím, jak úplně nahej. Ani nic na sobě, si před zrcadlem dělal prostý cvičení. A to všecko kvůli Elis Lemingenový. Možná, že neví, že má dítě, který říká neznámýmu vojinovi tatínku. Tak vyvlaj teďka, já ti ukážu, jak se dělají domácí práce. Jednou se dočkáš dne, kdy se přesvědčí, že si z tebe dělá tácího panáka. A ten druhý blázen, Barry Daryl, který je tak krátkozraký, že když nesvítí měsíc, nevidí na nebe, taky. Nazdar! Tak já už jdu a jsem zvědavá, jak uděláš ty domácí práce. Uháněj a šťastnou cestu a pamatuj si, tohle je jenom začátek. Dej Bůh, aby to nebyl konec, až se vrátím, abych tady našel aspoň 4 holí zdi. A nezapomeň posekat trávník. Celá ona. Ohněme na záda, připraveni? Ohněme levou nohu, přitáhněme k hrudníku, napněme. Ohněme pravou nohu, přitáhněme k hrudníku, napněme. Pozor, začínáme. Levá, napnout. Pravá, napnout. Levá, napnout, pravá, napnout, skrčit,
Napnout. Je to moc rychlý. Všechno je to moc rychlý. Přitáhneme k hrudníku, napněme. Pozor, začínáme. Levá. Napnout. Pravá. Napnout. Ježkovi, brajle, co to tady provozuje? To nepoznáš, co dělá? Tak si sundej brýle a podívej se zblízka. Chci být fit a ve formě, to tady dělám. Tak člověče, to je pomalý rytmus. No tak napni svaly, člověče, vždyť nejseš správně v taktu. Ta páčka se asi pošinula, skoč tam a postrčí, jak je napsáno medium. Tak si sem lehni a pomoz mi cvičit. Jo, jo, a co budeme dělat s tou písní, co máme zpívat na koncertě na radnici? Lehni si a dej si 5 minut pohodlí, o to líp pak budem zpívat. No jo. Tedy k hudbě jsem to ještě jak tě živy nedělal, jenže já budu schopen držet krok, bejt v tempu. No. Protože s hudbou je to lehčí. Budeš se nám nedívat a budeš se hýbat, jako se hýbám já. Hlavní je dodržet rytmus, jináč to skaňáš. No tak. No tak, tak to spust a pojď se natáhnout. Pravý, ohněme levou nohu, přitáhněme k hrudníku, napněme. Ohněme pravou nohu, přitáhněme k hrudníku, napněme. Pozor, začínáme. Levá, napnout. Pravá, napnout. Levá, napnout. Pravá, napnout. Strčit, napnout. Strčit, napnout. Levá, napnout. Pravá, napnout. Levá, tak moment. Levá, počkej, sakra, klapé. Napnout. Pravá. No tak nevidíš, že něco neklapé? Ne. Co neklape? Co neklape? My se takhle uštěm. To je to, co neklape. Ty si asi tu páčku pošinul k tomu rychle. Pravá a napnout. My se chceme jen trošku zkoužit, a ne jako když někdo odříkává růženec. Pravá, napnout. Pravá, skečit. No tak člověče, snaž se udržet ve správném rytmu. Levá a pravá. No tak dívej se na mne. A skrčit. Napnout. Ale, Terry, ty to všechno kazíš. To je 3/4 rytmus, chápeš? Já jsem na vteřinku decinky přesně. Ty vždycky přeskočíš první čtvrtku. Já přeskakuju, já nic nepřeskakuju. Já se tě snažím udržet ve správném rytmu, to je to. A mrhám časem. Já dělám nejlíp, co můžu. Prosím tě, Terry, přestaň. Dívat se na tebe, to bolí, to je vážně k pláči, Terry. Vstaň a půjdem zpívat tu píseň. No tak vstaň. Dělal jsem to dobře. Jenom mě nechat na pokoji. Jo. Jako vojenský pochod na harfu. Tak tady jako jeviště. A my teď půjdeme v polokruhu dopředu. Ukloníme se. Pamatuješ se? Samo. No. S. Moment. Co? Tady něco neklape. My přece nejdeme oba na tu samou stranu, nebo jo? No ovšem, že něco neklape. No samo, že něco neklape. No samo, že oba nejdeme na tu samou stranu. Člověče, nemůžeš si to zapamatovat? Jdeš přece nalevo vlevo. Já si docela přesně pamatuju, že jsem chodil vpravo. Ale prosím tě, Barry, nebuď takový egoista. Myslí, kapánek. No tak chceš doleva nebo doprava? Doleva, doprava, mě je to fuk. Tak půjdeš doleva, pojď. S. S. Tedy vždycky si začínal ty, ale prosím. Byl letní den a mladý překrásnou dívku potkal. Zaspívu včel na trávníku, co vítr z květů potkal. Usedla ona, usedl on, sklopila zrak a on se usmál. Zaspívu včel na trávníku, co vítr z květu utkal. Pohladil ji, zachvěla se, ret na retu se setkal. Zaspěvu včel na trávníku, co vítr z květu setkal. Odešlo léto, uplynul čak. Čas. Rok. A mladý muž, ten už se nesmál, za zpěvu včel na koberci, co vítr z květu utkal. Utkal.
A... No tak začneme ještě jednou. Pst! Nemůžeš být chvíli sticha. A, ježišmarja, já jsem zapomněl. Musím se do toho hned pustit. Pustit? A do čeho? Je tu plno práce. Trochu jsem se jí rouhal. Ona mi tu nechala celou domácí práci a sama šla sekat trávník. Jestli s tím budu hotov, než se vrátí, ha, s bohem hlavou rodiny. Romé, Ramis, kde to má předek a kde je zadek? A co přijde? Co přijde nahoru a co přijde dolů? Ten klid, Derek, to potřebuje klid. No, se ti řekne klid. A co ten čas, co tak letí? Co pak si můžu lézt na židli a začít křičet na slunce? O, zastavíš se kotouči nad paloukem, který má paní osekává? Troubo. Já vím, že nemůžeš. Ale ty taky nemůžeš urychlit dění tím, že budeš pospíchat kolem dokola. A to tě ještě nikdy nenapadlo, že když se dělá rychle, takže to taky rychle hotový? Urychlit dění znamená neležet na zádech, netřepat nohama a nebrnkat na mandolínu. Ty sám si mě do toho nacpal. Já jsem tě do toho nacpal. Barry Derrille zapomíná, že jsou ještě na světě věci, kterým se říká urážka nad ctí. Když jsi sem vtrhnul, tak jsi měl mandolínu pod paží. Ještě řekni, že ne. Dobrá, ale já jsem... A začal jsi zpívat svou odrhovačku. Správně, jenže já... A když jsem vplul, tak já jsem dělal, co jsem dělal. Prostý cvičení nebo ne? Já vím, že jo, jenže já jsem... A ty jsi prásknul na stůl, div si na sobě neudělal. Uzel, jak jsi to taky zkoušel. Je to pravda? Prosím tě, mlč chvilku. Koukej, já nemůžu z rozmluvy přejít do debaty, protože tady mám práci. Tak když mi nemůžeš pomoct, tak jdi, ať tady to nutně můžu udělat v klidu a v pořádku. To víš, že ti můžu pomoct. Hele, hodiny se dostavily. Netiká to. A jdou o několik hodin pozdě. Blízy, to je celá ona, zapomněla je natáhnout. Hele, otoč tím klíčkem tam a podstrč hodiny na půl osmou. Si toho prevíta nepolámal. Ani jsem se toho nedotkl. Ani jsem se toho nedotkl. Skoro hodinu se na tebe dívám, jak se v tom rýpáš a šťouráš. Ukáž. Ale, ani jsem se toho nedotkl. Nemůžeš být opatrnější, když v tomhle domě bereš něco do ruky. Musíš mít ruce jako gorila. Pojď, budeš utírat a já budu mít. Pozor, člověče, ty to nedáváš na stůl, ty to odkládáš do vzduchu. Jo? Neboj se, já nic nepustím. Usedla ona, usedl on, sklopila prak a on se usmál za zpěvu včel na koberci. Ty hadry. Ty bezruký krokodýle, slone krátkozraká, koukni, co to tady děláš? Vždyť je to jenom džbáneček, no co tva jsou ty střepy vidět? Kdybych tě nechal dál dělat, tak mi budeš za chvíli pokrk. Sedni si někam, sedni si tuhle do kouta, prosím tě, nedělej nic, neříkej nic. Kdybych mohl, tak bych tě dal nejradši do klece. Hele, já teď poběžím nakrmit prase. Pro rány boží, na nic tady nesahej.
Ježišmarja, já se, že něco studeného. A dej mi to do tegla. Na krk, ale rychle. Ježkovi brejle, co se ti to stalo? Ale nestačil jsem dost rychle uhnout frňák, když vlítla ta závora, co do ní práskla ta kláda, jak na ní spadly ty štafle. Člověče, sežeň něco studeného, ať přestanu krvát. Drž nos, nejvejš, co můžeš. No jo, kde mám vzít něco studeného na krk? Já věděl, že tohleto bezhlavý lítání nemůže urychlit dění. No tak, člověče, vzpamatuj se. Víš ty vůbec, co to je první pomoc? Takhle pěkný kousek ledu, to by bodlo. Ježišmarja, pěkný kousek ledu. A nechtěl bys mi říct, kde tady seženu pěkný kousek ledu? Kruci, Tyrkin, jak já mám vědět, kde se ženu pěkný kousek ledu? A to tu mám takhle ležet až do té doby, než bude mrznout. Pěkný kousek ledu. Člověče, já musím ztrácet litry krve. A takhle dlouho s tím nosem nahoru už nevydržím. Opatrně. Ať se něco nerozbiješ. Nemůžeš něco najít? Já nic nevidím. Mary. Mary, běž nahoru. A vem ten klíč od špajzu, co tam vysí na zdi. Moment. Tam vzadu pokojí, jak je ta římsa. Tak sakra, hoď sem, uchlape. Já nic nevidím. Je tam tma jako v pytli, kde je vypínač? My přece kvůli... Aha. Jak si sednu, tak to ze mne crčí. My přece kvůli tobě nemůžeme mít v každém rohu vypínač. Co říkáš? V tom pokoji není vypínač. Aha. Jdi dovnitř z místnosti, až narazíš na krb, jo? Tak se drž při zdi. Už tam jsi? Jsem. No tak vidíš, že to jde. A teď? Teď šátrej rukou potířím se na krbu. Šátráš? Jo. A kousek dál a zdiná matáš klíč od špajzu. Vysí tam. Já už se začínám rozkoukávat. Já ti ten klíč najdu. Co to zas vyve? Hej, ty tam nahoře, co to zas vy... Dik, to nestojí za řeč. No, umejvadlo jsem trošku pošou. Trochu pošou. Znělo to jako parní válec. Člověč, tebe by měli svázat řetězama, jináč ten dům obrátíš na ruby. Derry, buď klidnej, vydrž ještě chvilku. Aha! Najdi si ten klíč tam, já se kvůli tobě napůl potřezal. Proč si nedáš břitvy na nějaký bezpečný místo? Nechat válet hromady otevřených břitev, kam člověk sáhne. Nemáš tady nějaký starý hadr, abych si tu ránu obvázal? Najdi si ten klíč, sám ti říkám. Je teda pěkný štěstí. Potřeba pomoc a mít pomocníka na půl slepýho. To víš, že jsem si mohl upiknout všechny prsty tvejma zatracenýma břitvama? No podívej se, podívej se. Tenhle ten, kdyby nevysel na kousku masa, tak mi upadne. Jak já teďka budu hrát na mandolínu? Ty bys hrál nejlíp, kdybys neměl žádný prsty. Půjč to sem. Na pomoc mi ovázat to zranění. Tedy když tomuhle říkáš zranění, tak to teda tomu moc lichotíš. Moc. Tak takhle ti budu asi houby platnej. Alespoň to omezí tvou kapacitu v rozbíjení věcí. Beri! No. Skoč se podívat, jestli je jalovice v pořádku. Má se pás tam na svahu za domem. Jo. No tak. Tak tady jsou všude rozházený brambory, jak jsi je tu nechal? Nemůžeš to zamést do kouta. A nevidíš, v jakém jsem stavu? Jo. Jak to s tebou vypadá? Skoro to přestalo. Ale musí být strašně opatrnej. Co to bylo? Co to bylo? Neříkej, člověče, že nevíš, že jsi zrovna teď vyrazil okno koštětem. To je zajímavý, já jsem vůbec necítil, že bych se byl tím koštětem něčeho dotknul. Ale vyražený to je fakt, je tu díra. Pán necítil, že se něčeho dotknul, prej tam díra, no samo, že je tam díra. Všemohoucí Bože, seslal jsi na mne anděla ničitele. No to nám teď hobby pomůže takhle na to čumět. No tak pojď sem. No tak pojď dovnitř. Neslyšel z hodiny, musím se do toho pustit. Neměl bys dát nejdřív ze všeho jalovici do chlíva? Nejdřív ze všeho bych měl poklidit v chlívě. Ale kvůli tvýmu cvičení, kvůli tvýmu zpívání
A kvůli týmu zatrácenému nadání urychlovat spát věcí jsem ji nemohl ani nakrmit. Tak ať se ta kráva napase sama na straně vzadu za barákem. Ale co když se ti zatoulá tam na ten kraj a spadne dolů? Tak to už nevím, co s tím mám dělat. A k něčemu uvázat bys ji nemohl? Tam není nic, k čemu bych ji mohl uvázat. A co kdyby si spustil pro vás komínem a tady ji k něčemu uvázal? Tady, to je ohromný nápad. Pro vás je venku. Kráva, taky. Uvážu ji okolo krku a druhý konec hodím komínem sem dolů do krbu a přivážem ji k židli. Hele, počkej tu, až schodím pro vás, tak tahy. Už tam jsi? Jo. Tak házej. Ty to je. Držíš pro vás? Ne. Jo. Ukáž. Přivázal jsi to dobře. No, jo. No. Tak. Tak, teď dáme tu židli tamhle. A když ta jalovice půjde hodně daleko, tak ta židle pojede a my to budeme vidět. No, no, konečně začínáš ten svůj mozek amortizovat. Hoj, hoj, stará, hoj. Tak. Tak. A teď můžeme začít. Až se stará vrátí, bude mít vygruntován. Já rozsvítím, aby jsme na to líp viděli. Hoj, hoj, hoj. Vidíš, jak to funguje? Tak, a teď si pěkně vytáhneme šňůr. To je například jedna z věcí, která ženskou nikdy nenapadne. Usnadnit si práci, posvítit si, kde třeba. Krucifix. Zase to musím nahoře utáhnout. Tomáš, podrž mi to. Tedy já bych se v tom moc nešťoural. Hele, já vím, co dělám. Hele, hele, vidíš, jalovice nikam jde. Skoč po ty židli. Sedni si rychle na tu židli, ať víme, co ta kráva bude dělat. No vidíš, svítí. Vždyť ti říkám, že vím, co dělám. Tomáš, podrž to. Onem, slez dolů, kráva vrpne. No tak, žena tady bude každou chvíli a my se tu taháme se židlí. Vidíš? Tomáš. Já se bojím, aby to nebyl kraťas. Kraťas? Buď bez starosti. Žádný kraťas. Derry, já tě varoval. Derry, já to tušil. Prosím tě, o čem to tady blábolíš? My jsme přece na tom o nic zůř, než jsme byli předtím, než to prasklo. Tedy, rozsvítíme všude lampy. Ve sklepě je soudek docela zbytečného petroleje. Hele, jdi ven a přinesem nějakou z těch lamp, co stojí na polici v kolně vzadu na dvoře. Jdi. Moment, jak na ně budu vidět? Škrtni sirku a posvít si. Budu tam stát a takhle na tebe čumět. Já jdu pro petrolej. Tady bude světla jak z polární záře. Když já houby vidím. Berry, ztratil jsem špunt. Berry, pojď sem. Tak Berry, slyšíš nebo neslyšíš? Už je mám, už jdu. Matko boží, co tam to zvíře zase vyvádí? Berry! Berry, pomoc nebo bude po mně. Tak jen pojď, kamaráde, pojď. Kde jsou dveře? Já je nevidím. Tak jen pojď, pojď. Já nevidím, člověče. Ale to nejsou dveře, to je armada. Berry,
Tak jakou pak katastrofu zas máme za sebou? Co? Ježíš Maria, to bylo leknutí, já se asi zhroutím. Tak se vzpamatuj, člověče. Ty zatracený lampy byly na vrchu na těch policích, já jsem musel lézt po těch policích až nahoru. Jedna praskla a celá ta blbost spadla na mě. Tady je všude cítit petrolej. A proč si lez po těch policích nahoru? Nač si to potřeboval? To si neviděl ty zvíře, že nejsou přibytí ke zdi. Proč si postavil hlavu, ale si po nich nahoru? Protože jsem chtěl urychlit spát věci. Urychlit spát věci, ježišmarja. A jak to na mě padalo, tak mi to srazilo brejle z nosu. A to jsi nemohl ty brejle chytnout, než dopadly na zem. Jak jsem mohl chytit brejle, když padaly, když já jsem taky padal a musel jsem chytit tu lampu, co taky padala. Prosím tě, odpočiň si někde. Já tu lampu zapálím sám. Já nevidím, no. Například tu židli, jak je na ní ta kráva, já ji nevidím. Jo, jestli pak já mám tohle zapotřebí. Ten tvůj zatracený vynález je na ohništi. Pojď mi pomoct. Drž mě, než skončím v komíně. Oj, Olga, oj! Beri, my tu nemůžeme sedět až do rána potně. My tady máme spoustu práce. Beri, rozsvěť tu lampu a já tu jalovici udržím. No, a hned je tu líp vidět. Beri, já jsem ti říkal, abys rozsvítil lampu. A ne, abys mi tu dělal lampionovej průvod. Hergot, koukej trošku a nesahej mi na to zranění. Hele, kráva. Táhni, sakra, chlape. Tak táhni. Petrolej hoří. No, sámo, že petrolej hoří. Hasit. Vodu. Klid, Beri. V takovýchhle situacích hlavně klid. Vodu. Ta kráva snad o tom ví, že tu hoří. Vodu. Hlavně vodu. Kde pak? Pohyb nejlepší dusat. Já nějak nemůžu dál. Vidíš, dusa. Derif, pocev, kde jsi? Derif, tady to hoří nejvíc, Derif. Zatracená jalovice. Huj, malá, huj. Brrr. Derif. Derif. Já už tě zase nevidím. Jerry, jsi to ty? Ne, drž mě, ať mě potvora nevytáhne na hor. Rány boží, co se to tu děje? Tady vidíš výsledky svý tvrdohlavosti. Když si tý krávě odvázala ten provaz z krku, tak proč si ho nedržela dál? Jak já mohla tušit, že visíš v komíně? To je... Jak to mohla vědět? No jo, ženská. Copak ženská vůbec něco ví?